Dobrý den, jsme parta mladých lidí a právě jedeme do dětského domova v Letcích. A tímhle filmem bychom vám alespoň trošku chtěli náš zážitek zprostředkovat. Čekám, že prostě tam ty děti budou hodně smutný a že to doběhne až k nějakému prostě pláči z mé strany. A docela se tam bojím. Mně osobně by tohle vadilo, kdybych byla na jejich místě. Kdyby za náma někdo přijel a studoval naše životy, jak žijeme, tam, kde spíme, a přišlo by mi to takový pitomý, takže bych asi byla nepříjemná a očekávám, že oni takový budou taky. Čekám, že budou otevřený, že budou šťastný, že nás tam uvidí a že nám řeknou ten svůj životní příběh, ať doufám, že bude co nejsmutnější. Myslím, že vykladatelé je budou brát jako ty hajzlíky, nebudou je brát jako normální lidi. Vlastně vystupuje se mi s větší nervozitou, než když jsem do toho autobusu nastupoval. To jsem víc zvědavý na ty lidi, na jejich chování, na jejich reakce. Těším se na ten rozhovor, zároveň se toho trošku i bojím. A převládá se ta zvědavost, no, i když nervozita je trošku taky. Já doufám, že nás přivítají dobře, že se budou usmívat, že se nebudou nás tolik bát. Vlastně já si nedovedu představit život bez rodiny, že jsem vlastně odmala vyrůstal s mámou, s tátou. Podle mě jim chybí ten rodičovský vzor. V tom dětském domě je podle mě víc lidí nebo víc dětí, kteří si vážejí toho, co mají. Dům zvenčí nebyl nic moc. Ta budova byla příšerná, v strašném stavu. Jizvy na domech, křik, oranžová barva a cítil jsem nebezpečí sávající ze všeho. Ale když jsem vešel dovnitř, tak všechno krásně zařízené. Křik, pocit štěstí. První setkání s dětmi bylo docela strašný, protože já byl sám nervózní a bylo vidět na ostatní, že se i oni bojí. Když jsme se sedli do toho kroužku a vlastně jsme se představovali, tak jsem měla právě pocit, že jako mají radost, že jsme tam, ale furt jsem se nebyla jistá. Emilio. Fernando. V průběhu, když jsme natáčeli rozhovory, tak jsem se ptala dětí a všechno vypadalo neuvěřitelně optimisticky. Ty děti byly šťastné, sála z nich neuvěřitelná energie a vlastně tvrdili, že jim nic nechybí a že prostě je všecko bez problémů. Jak si tady rozumíte v ústavě s ostatními dětmi? Jsou na tebe hodní, zlí? Tak říkej právě. Nikdo tě nezdobí. Co ti tady nejvíc chybí? Nebo strádáš tam nějakou věc, jakoby? Proč ne? Protože mi stačí sourozenci tady. Byl jako ráno vstanu, nasnídám se, umyju se, vyčistím si zuby, jdu do školy. Pak jdu ven, jsem tam třeba do oběda, jdu na oběd. A pak od 12 do 1 máme polední klid. Jako dělat úkoly, potom se oblíknu, jdu ven. No tak si vážíme své jako různý jídla, co chceme. Třeba například asi před 3 dnema jsem šel do Lidec za kapesný a koupil jsem si třeba čínskou polívku a vaříme si to. A tady, jak vidíte, máme linku, miniklonka, konvici. Jaký kanály máš oblíbený? Pořady? Tak mám Nová cinema a Nová. A 4, když dává fotbal. Třeba dneska bude dávat jeden film. Jaký? To jak se jmenuje Sylvester Stallone. A koukají se kromě tebe i někdo jiný na televizi? Jo, koukají. Koukají se s tebou? Jo. A mají nějaký oblíbený pořad, který tebe vyloženě štve? To ano. Řekl bys nám jaký? Třeba když dám třeba Šmoulové. Funguje to jako jedna rodina, jsem totiž tady hodná. Baví se všechno. No, tak já jsem tady hlavně
K škole, protože jsem málo chodil do školy a bych řekl, že víc i k ségře jsem tady. Takže tu máš i sourozence, jo? Jako měl jsem ji, ale i už je tak 18, tak odsaď už šla pryč. Slyšel jsem, že tady máte na týden 70 korun. Co s nima děláš, za co je utrácíš? No třeba, koupím něco si něco pro sebe, jako třeba, koupím třeba šampon, nebo si koupím náušnice. Kapesy, no, tak kouřím, no, tak na cigára, nebo jako spíš ne na cigára, ale když tak jsme, tak většinou jezdím za ty peníze domů. Všechno vypadalo neuvěřitelně optimisticky, ty děti byly šťastní, sála z nich neuvěřitelná energie, tvrdili, že jim nic nechybí a že prostě je všecko bez problémů. A ten okamžik mě napadlo trošku takový rčení, že nic není tím, čím se to zdá být. Jak jsi sem dostal? Díky rodičům, no. A začalo to tím, no, že začali krát. No, pak je zavřeli a nás se neměl kdo starat doma, byly jenom babička a děda. No, pak tam přijela nějak sociálka, říkala nám nějak, že jdeme někam do zoo, ne? No, tak jsme nasedli do auta, všichni 4. No, pak nám tam řekli, že jdeme do diagnostiáku, no, tam tu sám, no. Proč jsi tady v dětském domovu? Tak jako máma dostala nějaký dopis, že jo, od paní sociálky, no tak jako ona se nepřečetla a vůbec nevěděla, o co se jedná. Tak jako ona podepsala svoje jméno. A potom to jako zašlo ještě víc a dál a dál. Tak a mrzí tě to, že se s tím na začátku nic neudělalo? Jo. Tvým přátelům nebo přímo tobě se někdy něco ztratilo? No tak mě tak docela ne, protože já jsem opatrný na takové věci, vím, jak se tady chodí. Třeba jednomu kamarádovi se tady ztratil telefon. A máte nějaký podezření, kdo by mohl krást? Tak máme spousta, no, dětí. Navštěvuje tě tu někdo jako babičku nebo takhle? Babičku už nemám. No ale tak už skoro vůbec, no. Teďko nás navštívili jenom táta s mámou za 9 let, no. Co ti tady nejvíc schází? Tak rodina. Rodina. Já jsem se těšil hrozně jako na vás. Ani vás moc neznám a chtěl jsem se s vámi seznámit. Trošku teda, já vůbec jako trošku to vůbec. Chtěl jsem být jako víc s lidma, který vůbec neznám, že? No, těšil jsem se prostě jako, že půjdeme jako ven a takhle jako s vámi. Takhle popovídáme. A když mi vlastně potom začali říkat, že jim chybí jenom ta rodina a že jim nic jiného kromě toho nevadí a že jsou docela i šťastný, tak jsem z toho byl potom docela překvapený. Já jsem si nikdy nepředstavoval, že by dětský domov mohl být takhle veselý, a když jsem viděl ty děti, že vlastně, ačkoliv nemají ty rodiče, mají tam vlastně ty tety a strejdy, co je vychovávají, tak oni mají v podstatě strašně moc sourozenců. Všichni tam spolu vycházejí a jsou na sebe v podstatě hodní. Vem si to, že já jsem přišel odtamtud, že všichni se tam mají šťastně, úplně stejně jako já. Tak proč jim říkat, aby se starali o své děti, když je to jedno? Nemusí se o ně starat, když skončí stejně v děcáku a budou stejně šťastní jako já. Myslím si, že oni v ten den byli prostě šťastní z toho, že jsme přijeli a že se nějakým způsobem zajímáme o jejich život. Ale oni nám nic prostě neřeknou, podle mě. Maximálně za měsíce prostě to by trvalo hrozně dlouho. A prostě je to takový těžký asi pro ně. Pro mě největším přínosem celého toho projektu byla možnost sledovat práci mých studentů, protože do toho dali spoustu své energie a na výsledku je to více než znát. A já jsem za to strašně ráda.